Tak časování balistik motoru. Balistik motor má vzadu kroužek časovací. Když ho chcete přečasovat, tady je stupnice plus minus, plus vyšší otáčky, víc tepla, větší výkon, menší kroutící moment, minus nižší otáčky, míň přehřívání, větší kroutící moment. Takže natočíme tím směrem, kterým chceme, třeba na minus. Utáhneme šrouby. Motor je přečasován.